Zmínka a nechci být druhá. No tady máš první na to snídánek. Jo. A já ti jako televizi. Co to ta kráva dělá? Zpívá. Tak si natancujeme. Dáme jí pusínku. A jak tancuje kravička? Takhle jo. A prdělko taky musí vrtět, ne? Tak. Miluju tě. Já to baví. Já nejvíc. Já. Kravička nám do toho zpívá, viď? Držíš si?